dneska si teda zahrajeme Somu, to bude jako určitě hlavní náplň tohle svého streamu, pak když zbyde ještě chvilku nějaký čas, tak... Já tu slyším nějakýho hmyzáka úplně nejdivněji zvučet. Teda vzvučet, bzučet. What the fuck? No, každopádně, anyway. Tak už spí, nebo? Už spí, dobrý. Anyway, já si pustím hudbu a jdeme na to. Nějakého Mac Millera? Nějakého Mac Millera dáme, klidio pídio. Tak jo, hele. Já vás ještě jednou všichni zdravím. Nezapomeňte smashovat ten like button. Mezi tím přijdou trošku lidi. A tak. Kolik beníče jsem otevřel? To je v skutku dobrá otázka. Hele, na Somu jsem kupoval ty tři bedničky za 2500 goldů, padla mi ze třetí. Konečně jsem měl nějaký štěstí na tank a nemusel jsem utrácet 2 litry za osmičku. Takže Somua padla z třetí a Bretaně padl z 22. Nebo reálně ne. Padl třeba tak z 19. a pak jsem otevřel ještě 3. No prostě jsem otevřel na skoro jenom všechno třeba 20 beden, víš co by mi padla. Fucking bullshit. Teď tak no. Dobroš. Takže... Jdem na to. Hele, Somua. Co určitě uděláme a podíváme se, tak se kouknu na Blitz Hangar. Protože co jsem tak jakože... Jako zahlídl. Tak ten tank má jako hudry zajímavý armor. Hele. Ze předu. 155, takže tak 150, 170, 250, 270 efektivka. Má to 8 stupňů deprese, znamená jako na hull down tyva, ten předek bude víceméně neprobitelný. Na tom předku není weak spot, jo, jako weak spot je vana jenom. Což je fakt weak spot. Ten turret ring má, ty vole, aha. 200, pade, 300. Jak je nějaký 200 pade, až 300, jako půlka je weak spot, no. A, ale pozor, boky nejdou pár hečkama, to je super, až zadek jde pár hečkama. Jo, takže je fajn, že je Somo za goldy, ne asi, ale ono to bylo líklý už dřív, že bude za goldy, protože ono se dá poznat úplně jednoduše, protože jak se líba umí pohrabat v těch souborech hry, tak když z bedniček na tank padají goldy, tak jsou ty bedničky za prachy. Což ono tam v tom kódu to nějak líba vyčte. Když z bedniček nepadají goldy, tak je tank za goldy, protože pak by nedávalo smysl, že byste kupovali bedničky, že jo, prostě na tom by VGčko nevydělávalo. Takže tak. Dobroš, tak jo, tak armor vypadá jako, se myslím, jako dost zajímavě, no. Tak to jako je pok. Co se týče děla, tříranka, autoloader, klasická SA-47, je to stejný dělo, co má třeba to, je to stejný dělo, co má AMX-30 právě, nebo třeba 50, nebo třeba 9-kový baťák, nebo třeba libertáž. Zásobník nabíte 23,5, což je docela dlouho, 3 sekundy interclip, 3x310, 930 bars. Já jsem lhal, to má 10 stupňů deprese. To má 10 stupňů deprese, já jsem lhal, chat, já se omlouvám, já jsem mystifikoval, pardon, já jsem si myslel, že to má 8, já jsem se poplet. Tak má to 10, no, aha. Proč mám pocit, že tenhle ten tank právě zabil tenhle ten tank? Můj emílek. No, tak učitelský, doufám, že máš lorku tu. Ne lorku, já se furt pletu s lorkou. Somu by se ti mohlo páčit docela. Dobro, už tak jo. Tak co? Jdem na to. Ale zapnu tady to, ať zarobím nějaké lové. A let's go. Mě Bertáně padl za Karms. Co je Carms? Jako Charms? Jo, Charms. Jakože 25 beden. To je dobrý, no. Dostáváš hate v chatech, že jsem gold noob. Fakt? OK, jdu si zapnout chat. Tak ještě jednou všechny zdravím, Božstra. A doufám, že si užijete streamec. Nebude to, jak říkám, úplně extra nějak dlouhý, protože očekám, že přijede kámoš, bude mě nabírat a jdem pak do města. Kámošova přítelkyně má slaví 20 nebo 21, teď nevím. Aha.
Já nemůžu zatáčet! Co se s tím děje zas? Můžete mi... Můžu zprovoznit svoji hru! Můžu zprovoznit svoji hru zase! Prdele! Do you like the tank? This is actually my first battle in tank. So... Give me a few battles and I can give you my opinion. But according the statistics, at least, this should be probably the ML-1951 killer. And it definitely could compete with the ML-1, which is undoubtedly the best geared heavy. This should be pretty fucking dope as well. Ten gun handling je trash, ten gun handling je extrémní trash. Zaměřujete, vy máte aim time bez vylepšení asi 4-7. Jo, to nevyjedu zase, klasické. To já to hraju jak bot. Tím, že jsem byl AFK prostě minutu, tak... Lisek Commander, že what the fuck? Co se stalo s mým dragonem? Čekej. Vyzkoušíme hečka. Jedna. Čekaj, má nějak slabý hečko, ne? Tak určitě s tím tankem chcete vždycky stát jako kolmo. Stát kolmo, vždycky takhle faceovat tanky předem. Protože... Máte armor jenom zepředu, v podstatě. Když je nade mnou, tak mě prorve, no. Ten reload je docela dlouhý, ty vole, já tu dostávám přes držku, ale... Zůstaň tam. Já budu fokusovat toho lvíčka asi. Čus Tomáši, zdravíčko. A podle mě to bude hrozně dobrý tank na DPG. Jakože s tímhletím tankem nebude problém udělat 3000 průměr. Dá se s tím sidescrapovat? Jo, to určitě jo. Máš 100 mm všude na boku. Mít 100 mm všude na boku znamená, že jako minimálně proti třeba sedmičkám seš schopný sidescrapit. To je určitě dobrý point. Long reload? Yeah. But it's an odd loader. It can have a fast reload since it has 930 burst. 1500 assist, davaj. Kolik chat nabíjí Emil? Taky nějak 22, ne? Jako jo, nabíjí to dlouho. Nabíjí to dlouho, ale... Nevím, jste docela pohyblivý. Kolik má maximálně jako 40? Jo, teďka se to bude loadovat. Maximálně jako 40, no, tak nějak 38. Čkej. 40 maximálně jako 18 backwards, to je krásný úplně. To je krásný. No. A nemá to teda PBR model, nemá to PBR model. Bretaně má PBR model, vypadá pěkně jak svině. Máš, chtěl bys nějakou motorku? Hele, já nejsem motorkový člověk, jakože vůbec. Mám kolem sebe miliardu kamarádů, který prostě buď mají nebo chtějí motorku, ale já jsem prostě autíčkář, já si koupím autíčku, budu spokojený. Some nice bounces, it can definitely bounce a lot of shells. Just stick here for like, I don't know, 5-10 bills and you can definitely make yourself your opinion about it. Ale jako v takovýmhle matchmakingu, boys, když prostě budete, když budete v sedmičkách. Jom. Zásobníky nejsou o DPM, no nejsou. To je stejný, jako lidi říkají, že Bretaně, teda ne prdele, ne že Bretaně, že Burask bude úplně na píču, protože má asi 1500 base DPMko. A ten tank není o DPMku, prostě budeš mít osmičkový metko, který drandí 60 a budeš schopný dát během 2 vteřin 620 damage. Sebereš se, odejdeš se, takhle, furt dokola. To jo,
Ale kolik má 1951 maximálku? Taky 40, ne? Či? Jakože já si myslím, že ty tank... Jakože je to hodně podobný Emilovi jako 1951. Jak playstylem, protože... Prostě chceš hrát Haldown, máš 10 deprese, jsi relativně pohyblivý. Jako relativně hodně slušně pohyblivý. Actually ne relativně, jsi jako hodně slušně pohyblivý na to, co jsi za tank. Čekej. No jasně, pokryj mě, děkuju. Co prosím? Bez damage? Aha. Tigřík, AMX, let's go. Tenhle armor podrží o hodně víc. No minimálně ten vrchní plát jako je fakt silný jako kráva. A je velký, že jo, prostě na Emilovi tak máš prostě 80% tanku věž a zbytek podvozek, tady to je přesně naopak. To znamená, že na 1951 máš velkou věž, která je zároveň weak spot. Tady to je mnohem menší weak spot. To je 25ka tady no. Ten aim time, klipnu ho, pojď. Škoda, jaj, kdyby ho zabil, tak za prvý přežije ta husa. Vyplatí se zvedat věž takhle, protože když zvednete věž, tak... Klasicky větší efektivita. Mám takový nepříjemný pocit, že Zoroga dohrál. Stávám záda od něčeho. Já tady jsem dohrál, tady neudělám vůbec nic. To nebyla ta hra. Ne, tady jsme měli trash team, teď během minuty a půl nám zařvali 4 tý cápsy prostě. Nejde nic, zkusíme to Bretaňho. Tak je to dobrý matchmaking. K tomuhle tomu tanku, na tenhle ten tank bude jako asi separátní video, případně trošku separátnější streamec, ale každopádně, v podstatě je to jako VK30M, to co bylo v těch 3 před Panterem, ta šestka. A nebo v podstatě stokový Panther. Bude záznam na tyhle dva tanky. Hele, mám v plánu zahrát teďka tu Somu víc. Hodit záznam jakoby gameplay ze Somuji. Pak hrát Bretaňho, hodit záznam gameplay z Bretaňho. Co to mám prostě dvě videa na YouTube, co? K tomuhle tomu tanku, tenhle tank má 8 stupňů deprese, proto jsem si to poplet. Tenhle tank má 8 stupňů deprese, máte jako hodně pěkný DPMko, nabíjíte 5 sekund, máte slušný gun handling. A jste kurva pěkný, protože máte prostě PBR model. Čus Toli. Je pěkný jak svině, fakt se mi líbí. Extrémně se mi líbí, hodně extrémně. Zapnu DPMko, jako to dohrál, no. Aha, tak ne. Co budu jen čupět TDčka, myslíte, že se můžu do... Tyva, to co je za tryharda tohleto, halo? Užil jsi to? Au. Agent bude průser, pryč! Nekupoval bych mafla, koupil bych radši 1357 za ty gold. Aaaa! Hmm.
Morsomu a... Jako zatím nejsem schopný se nějak přehoupnout přes 2500 damage třeba. Tak. Ale no tak, pojďte doleva, Plus. Pepíci. Jsem tady sám, tak nějak no. Máme 4 heavy, ne? Já myslel, že jsem na normálním účtu a ne na bottomem, kde jsou jo. No to už je vlastně úplně irrelevantní v dnešní době. Blbej humor, hro? On snaž. Tak ne, no. A kolik couváte prostě těch 20, no 23, nebo kolik to je? Nic, já se tady uklidím do Haldownu. To panter zařve, nabiju si a počkám, až pojedou, což se bude dít právě teď. A mám nabito a teď dostanu bídec. Taká ve trojka si pojede. Vystřelíš. To dílo je hodně podobný, co má Emil. Máte teda menší alfu, že jo? Protože normálně Emil má 320, vy 310, takže to dělá ve výsledku o 300 menší burst. A ne, že by to nějak jako extrémně asi vadilo. No nic, už si vypnu ten chat, už to. Jakože stačilo dnešní dávky chatu. Aha. Jako armorově zepředu, to je hodně podobný jako třeba právě Liberta, mi přijde, hodně podobný, protože má to jako vrchní plat, který má třeba 260 plus. To nehra úplně dobře, to jsou mu, to je jakože... Je to něco trošku zase jinýho na hraní. Co má PBR? Nemá. Právě že ne. A nevypadá špatně. Jsem kundě, že jo? Já ho neklipnu prostě, jsem mrtvý. Zabije další ranu. Byla ta jedna rána, no. Vám s ním mě. Jo, bouncní mě, prosím, pojď, ne! Lepitáte, 12, škoda. Jak fungují ty šifry? Hele, na rovinu vůbec nevím a vůbec mě to nezajímá. Kamo, je to event, je to doslova event na Lidl Mishna. Jaký debilní event na Lidl Mishna. Absolutně mě ten event nezajímá, ani na něj nebudu dělat videjko. Co se týče videí, tak zítra bych vám rád vydal tu somu, v neděli toho Bretaň Pantra, v pondělí se podíváme, nebo v pondělí chce natočit videjko, kde se podíváme na všechny změny a novinky, které mají přijít v patch 8.2, který byl zveřejněn na tom VG streamu a event prcám úplně do ucha, jakože totálně. Plus já o tom chci něco vědět. Tak si přečti novinky. Nebo číst neučili? Dá se říct, že je to Emil s 50. V podstatě jo. Je to prostě 50, která má, která je jako armorově podobná Emilovi. Je to prostě takový zajímavý, nevím, takový kříženec 50 kila, Liberty a 1951, no. Že tady jestli takenu Haldam, tak to bude úplně na článek.
13,75 dead, rip damage. Jde se stupní deprese, čím to je, hele. No jo, no pojď. A ne, no a nebo couvni, jeď nebo couvni. Ale rob dačo. Vidíte ten kruh, jak je obrovský, ten gun handling je fakt shit. To bylo ale clip, let's go. This cool is tank. And go places. Yeah, like armor wise, definitely. We have literally 5100 with armor. Which is pretty dope, I guess. To je asi úplně nejlepší porovnání, no, nebo jako přirovnání. Tohle je prostě 50 s armorem. Nás takový dělá, nebo mě hešuje? Takový dělá asi. Když mi zase tečem, vole. To je velký docela, už po druhý jsem myslel, že jsem prostě zajížděl a dostal jsem ránu do věže. Čo, Sykesy? Jak jsi se spletl bedny, padlo tier 10 AMX? Ty jsi debil. Ještě si stěžuj. Halo? Ti padlo slova jeden z nejlepších desítkových kolektorů. Co to je za... Je to nějaký Míša. Nějaký Míša s prokamem na konstruktě, let's go. Brum. No pojď, no pěkně. Hodnej, akorát máš teda trošku špatný dělo, řekl ti to někdo? Špatný dělo. Nic, potřebuji ještě full clip do toho tygra, minimálně jeden. Ale proč to porovnáváš s desítkou? Není to padebéčko na osmičce. Padebéčko je padebéčko. Tohle je padestovka s armorem. S padebáčkem to má společno jenom to, že to je Francouz a zásobník. Decit. Jak je tohleto ale možný, hro? Čus, Martine. To Martin bez membra. Budeš kupovat za 250 goldů ty sady na lámání kódu. Já vůbec nevím, o čem v tom eventu, jako o čem ten event je. Já nevím, asi ne ani. I don't give a fuck. Je ten event fakt třeba totálně volný. Nevím, kdyby tam byl nějaký dobrý tank. A fucking Lidl mission. To co je? Dva a půl. Co to je? Sada na lámání kódu. Jo. No super. Kamo, to podle mě chce moc mojí mozkový kapacity. Mně stačí, že u té hry musím přemýšlet, kam jet, jak hrát, abych nehrál jak úplný hovno a tak. Což zatím teda se mi daří. Ale... Ještě kamo, už nějakou šifru. To víš jo. Díky za další měsíc, Martias, děkuji. Danke. Tak, ty vole. Če, ty members začínají pomalinku lítat. Za chvilinku actually možná zdroga vložka. Dělo 1951 je mnohem lepší, je. Souhlasím. Mitar to rozluštil v novinkách, no a jako, o co jde? Ty si to jako koupíš? Na... Musíte mi to vysvětlit někdo. Jako, tohle má trash gun handling. Jakože určitě, fakt že jo. A taky mám trash team, vole, co to je tohle?
Jsem chtěl hrát tady na Haldown do města. Tam je to pak hovnu. Ale celý tým tady, ok. Tak tejknu nájezd. Fuck, Colombo. Jsou za to nějaký aspoň worf odměny? Těšíš se, až budeš modrej? Ty vole, modrej může být jenom jeden. Ne. Jak? Hodle. Nic, já ho jdu vyřešit. Co si myslíte, ten tygr? Zvládnu ho na 1v1 outplaynout? Jakože zvládnu, teď, nebo jinak, kolikrát mě probije? Teď jim ani jednou. Musím schovat, že dostávám záda od někoho. A ramuje to dobře, jak to je velký, rychlý, těžký. Uhlovat ten vrchní plát, nice, pěkně. Mně jsou 10 stickerů, za to stačí, protože stickerů kupuješ ty odměny. Jo, den prémka! 20 boostrů, let's go! Mám takový pocit, že tohle eventu se slušně řečeno nezúčastním. Kámo, to je tak hrozně otravná ta 57. To je fakt tak hrozně annoying tank. Tak strašně moc annoying. Téčka jsou fakt slabý. Protože ono to má jenom 350 offu hečka, že jo? APčka mají 310, goldy 350, tam máš nárůst jenom v podstatě 40 damage. Je fakt málo, jako. Ty hečka jsou extrémně slabý, no. Ne, on plápolá. Myslíte si, že to je Polák? A víte, čet, jak se řekne hořícímu Polákovi? Plá Polák, ha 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 ha. Jako mám hrozně trash bitvy s ním zatím, fakt jako úplně takový, že jakože průměrný, jakože nevím, žádný prostě 5-6 tisícovky nepadaly. Dneska ráno byla v shopu oferka na 111 za 90 korun a na Churchilla 3 za 25. I don't know. Tak, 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 debnička. Tak ono tam bylo dost možná akorát na tu noc, ne? Jakože... Ha, vy jste vzhůru v noci, tak tady máte tanky za levno. Nebo? Tak. Půjdu hore. Při někdo byste chtěli kupat 110, takový shit ten tank. 111 teda, sorry. To je 110, beru zpět, ne, nebudu treštolka 110, to je 110 miláček, to je, na tom jsem furt asi třetí na serveru, podle statu, ale 111 je shit úplně hrozný. Jako já byl taky vzhůru, ale rozhodně jsem nehrál tanky teda. Těch 10 stupňů deprese je úplně weed. To imagine, kdyby to měl třeba 2,5 sekundy interclip. To by bylo tak dobrý. Kdyby to mělo 2,5 sekundy interclip, tak to ne, že je dobrý, ale tak to je OP. Kopulka, no. Jako ten gun handling, ten tank bude zabíjet fakt hodně. Fakt jako hodně. Ale když zvednete takhle věž, tak mimochodem schováte tu kopulku, tady takhle se dá kantrovat kopulka, ale zase budete probít přímo po to dělo, tam vám pak vznikne rovná plocha bez úhlu. Jasně. Vlastně.
Somewise average. I'm starting to think the same actually. When I first saw the statistics, it was like, what the fuck? This has to be an Emil killer. But the gun handling is actually so trashy. So much. Like, yeah, you've got damn great speed, top speed for the tank this big and this armored. You've got pretty nice armor. You've got 10 degrees of gun depress, but your reload is very long and the gun is just so fucking bad. Like, the gun ain't that bad. You've got nice penna, etc, etc. But the gun handling is... Your aim time, full equipped, is over 4 seconds. Which is trash. Nechceš mě pokrýt, bráško? That armor is pok. Jako minimálně teďka mi ten armor zachránil jako ještě ránu. Respektive klip. Jsem malem vystřelil do něj. No, 2-9. Možná jsem ten tank malinko přecenil. Trošičku. Ale jakože není špatné, jakože. Jakože rozhodně to není špatný tank, jako to chraň bůh, jako to vůbec, to ani náhodou, ale chci něco z toho. Šel jsem na ně. Altar lamačku, dupok. To kámo, možná si klejmnu. Oh shit! To nebylo, to vypadá dobře, ne? To vypadá mega dobře. Lol, tak to kámo asi, to kámo asi chce, no. Ještě máme jako smouku. Tak 10 bitev tou somou by dal cca, třeba tak. Bylo to vidět? Jak mi vyšplouch godlike právě? Úplně vidím už tu otázku v tom chatu. Xero, co piješ? Godlike.gg / Xeroga. Pro 5% slevu na nejlepší český instantní energetický nápoj na trhu. Doporučuji vybrat příchuť. Zelené jablko, protože... Jestli vám někdy chutnal jablečný juice, tak po tomhle vám nebude chutnat jablečný juice. To je tak hrozně dobrý. To LTTB to nebude mít dobrý. Stokový špic, ale ahoj. Takže já ho neuvidím, no. Aspoň tu je. Dnu ráno jsem se dal. Jako skoro si i myslím, že osmičkový joch je lepší než tohleto. Ale pravda, že osmičkový joch je fakt jako strašně dobrá osmička. Osmičkovýho joha jsem disoval. Na tý tech trilene, na tom tech trilene streamu, když jsem s ním hrál pár bitev. Pak jsem zjistil, že ten tank se hraje prostě trošku jinak, než jsem ho hrál. Čekaj, ho zromuju. A to? Takže osmičkový joch popíč jak svině. Jo, ta maximálka je příjemná, prostě drandíte 40, jakože... Zkusím utrekovat, nebyl gold, ať se nehne. Nějaký assist do něj budu mít takhle. Dobrý, ten chcípne, musím se dát pro damage. Jakože máte maximálku, ale jste hrozně plečkovidní v tom ohledu, že než se rozjedete.
Prostě asi jako nestíháte dojet moc pro ten damage. Jako s tímhletím tam... Jasně, víš co, dej mu za... Kamu, můžete mi nechat aspoň jednu ránu, prosím, děkuju. 1500, nádhera, beautiful. Tohle to není ani ten, tím tankem, ale spíš to je to, to je... To je spíš prostě těma týmama, no. Tím, že já se jako... Dělám špatný rozhodnutí, kam se rozjet. Hele, 7 bitev, 86 winrate, 2,5 damage, to je fakt málo ten průměr. Ten průměr je fakt bolest. Jsem koukal, já jsem nenazdílel stream. Proto je tady tak málo lidí. Už chvíli běží stream, kde hrajeme Somu. A Bretaň Pantera. Jděte kouknout na nový tanky v akci. Jsem trošku kriplík, no. A co už. Já jsem si říkal, že jsem na něco zapomněl před tím streamem. A well played, Waffle, nádherně, nádherně zahráno. Dávám ti 10 z 10 tomuto tomu krásnému play. Nic, Hexusy, tobě dávám permaban, protože ty seš úplnej retard. Ty se mě zeptáš, já ti odpovím a ty se pak zeptáš ještě třikrát prostě. Víš co? Na nic se neptej. Řekni mi jediný důvod, proč mi vůbec pokládáš nějakou jakoukoliv otázku. Když ti odpovídám, tak si sedneš na uši a máš úplně v píči. So do you think it's good or just okay? This is actually very good, but a little bit disappointment to me. I actually thought this will be the ML1 killer. It just won't be like that. But it's a great tank nevertheless. It's fun to play, you can deal a hella damage. But it's actually pretty hard to play because you see? Like I'm getting penetrated like everywhere. Jeď, tak. Jsem mrtvý. Dobrý, pok. Nice. Little bit d. Biddle znamená vsadit. Ne, to je battle. Biddle je jakoby příhoz, sáska. Jakože příhoz do sásky. Chápeš? No a 2-6. Nebyla úplně jakože ta hra. Nic, počkáme, alebo? Dáme ještě jedno Bretaňho. Byt jako bidet. Ty vleče. A musím říct. Dneska nám volal makléř z toho novýho bytu. Říkal, že jo, že prostě se mu líbil náš zájem, blablabla, ale že se rozhodli ten byt dát někomu jinému. Což je přesně to, co jsem říkal. Prostě přišli tam 3 20letí debílci. A to jsem říkal už v tom videu. Prostě stačí, aby tam přišla jedna rodina. Prostě víš co... Rodiče, jedno děcko a daj ten byt jim. Ale, protože paní majitelka očividně zazobaná, jak svině úplně strašně a patří ještě nějaký celý barák hnedka na náměstí v Plzni, na hlavním náměstí. No tak volala tomu kámošovi, respektive ten makléř, že majitelka to má s tím makléřem domluven. Makléř říkal, že paní má úplně novou bytovou jednotku právě na náměstí, která bude hotová až tak srpen září. Ale... Že, protože jsme se jí líbili, říkal právě makléř, jakože no, jste nám přišli, nebo jste se paní majitelce jako líbili, ale prostě z pochopitelných důvodů, prostě takovejhle byt, jako dá to, ale
říkala, že jako se na nás nechce úplně vysrat, takže příští středu jdeme v 5 odpoledne na prohlídku dalšího bytu, kde patří ty stejný paní. A tím, že to bude úplně nový byt taky, tak jako tady ten, tak by možná třeba mohlo být. Hlavně tak Britániu hrát asi nebudeme. Hlavně já jsem to bral tak, nebo si myslím, že kdyby nás ta paní jakože, víš co, kdyby jsme se jí vůbec nelíbili, tak buď se nám vůbec neozve, nebo minimálně by se nás nesnažila potenciálně nastěhovat do nějakého jiného jejího bytu. Takže já si fakt myslím, že tím, že nám nabídla, že prostě za pár měsíců bude dorekonstruovaný jiný byt a že se tam můžeme podívat a kdyby se nám to líbilo, tak tam můžeme jít. Já si myslím, že je docela jako reálná šance, že pokud se nám bude ten nový, ten druhý byt líbit, takže bychom ho mohli dostat. Čus AC Drvičko, máme se? Takže mě jako docela jako hodně mrzí, že tam ten byt nevyjde, ale já jsem jako s tím tak, jako nepočítal, ale dával jsem spíš jako, spíš jsem čekal, že nám ho nedají. Ale máme plán B, takže není nic ztraceno. Okay, no. Já bouncnu. Začínám být tilted z té hry. Naprosto upřímně. Vydá 500, čus. Nedá, dobrý, bacil hit. Takže ve středu večer na streamu, jestli bude stream, tak čekejte story time o bytě číslo 2. Ale to už snad vyjde. A jak jsem řekl v tom videu, fakt mi přišlo, že jsme se s tou majitelkou jako sedli, že prostě si o nás nemyslí, že jsme úplně kreténi a hold jako... Jako fakt úplně upřímně ten byt, který jsme měli mít, tak je prostě pro 23letý týpky jako strašný overkill, jo, prostě to je byt, kde prostě klidně může jako dožít až do smrti celá rodina, jo. Ale... Uvidím, no. 19 nabamcováno. Bez HPček. No jestli tam nebude bidet, tak budu nasranej. Protože já jsem se na bidet těšil ani nevíte jak. No kapa. Čekáme. To nejsou ty hry tohleto. Nevím, no. Mám jako hodně smíšený pocity o tom tanku. Hodně smíšený pocity o tom tanku. Dám ještě jednou Bretaně, nebo jak? Pokusím se dát Bretaně, jo? Pokusím se, aby mě to matchuplo. Extrémní štěstí na bedničky. Štěstí na bedničky? To je humor? Štěstí na bedničky? To snad ne. Není zlepší, než si mít prdel rukou. Asi nikdy neskusil bidet, že? Není nic lepšího, než v létě, kde je 40 stupňů, aby jsi omyl spocený koule a prdel, tak nemusíš jít do sprchy a jenom si sedneš v podstatě na záchod, který ti tu prdel a koule prostě ošplouchne. To je nejlepší, kámo. Má babi na Moravě, já ti říkám, to je... tak příjem. Ne, jako to, reálně, to je, jako tohle jsou fakty. Bidet je úplně skvělá věc. Bidet je úplně skvělá věc. Sero, kolik kopci na dolech jsme vyhráli bitvu. Oh, wow. A? Who asked? To je pěkný ten panter, ale to je pěkný jak svině. Kámo, za tím kamenem až. Hele, Rudolf. S Rudolfem mám třeba jednu bitvu od té doby, co ho mám v garáži. Nedostříkne to až na strop, na...
Japonský hajzle jsou prostě normální bidety. Je blbost, že to dostříkne na strop. Viděl jsi někdy nějaký videa z toho? Určitě ne. Don't talk shit! Fakt to není pravda. To je prostě... Bo největší prout jakože bidetu je fakt takové jakože... trošku. No logicky nemůže to mít, vole, prout, aby se tím potříkal strop, to by dělali všichni, že jo? To na nějakých veřejných hajzlech. Viděl jsi, že to dostříklo až na strop, jo? Podle mě jako nejzábavnější atrakce v ulici, kde jsi viděl tadyhle tenhle ten japonský hajzl je, že tam chodí jen tak z mýmu stříkat vodu na strop, protože why not? Já bych to teda jako chodil dělat, no. Mně by to přišla ohromná zábava. Je, yeah, on tam prostě čupí furt, to je ale zbytečná špína. Prostě úplně v pohodě tank ten Bretaně. Dobrý DPMko, dobrá pohyblivost. Taková vanaby pademka na pětce, jakože co se ramování týče. Není to špatné. Ty myslíš, Dave, takový ty samoumývací hajzly, ne? Ale... To je něco jiného než bidet. Ty myslíš ty japonský samoumývací hajzly, že ti to umeje úplně celou tu kabinku, ne? To ale není bidet. Ale jakože, jestli myslíš tohle, tak vím, co myslíš, no. Čus, Agi. Dal vyhazov v práci. To jsou ale čupky ty vedoucí. Kvůli čemu třeba řekli ti? O čem byl stream Uxera? O hajzlech. No furt to mohlo být o hovně, že jo, jakoby. No, Siko, je to stokový panter prostě. Stokový panter na šestce. S PBR modelem, který vypadá fakt pěkně. Mám to problandit? Ulala. Můžete mi někdo do prdele vysvětlit, jak můžu s nabitým goldem přes přední kolečko nedát damage? Kamo, jak prostě? Když se omylem vystareš do bidetu? Kamo, to je stejný, jako bys řekl, co když se omylem vystareš do dřezu? Nikdo nedělá, že jo? Spotni se, vystřelí a spotne se. To dělo je tak špatný, to dělo je takovej trash, kámo. To dělo je takovej trash. Hudry. Kámo, viděl... Ne, tohle to ten tank úplně zabíjí. Ten Gun and Link ten tank úplně zabíjí prostě. Reálně není nic horší než zásobník, který má tak strašně špatný gun handling, že stejně 80% ran z toho zásobníku neproměníte. Pak máte prostě... V momentě, kdy vy prostě dvě rány z toho klipu bouncnete, netrefíte cokoliv, tak nabíjete prostě půl minuty na to, abyste dali 300 damage. V tuhle chvíli je pak ten tank úplně k hovnu. Jo, to je přesně ono... A jo, to byla spíš moje chyba tady ta rána, ale... Se vychce do dřezu, ona tam má ještě nádobí od oběda. Ty vole! Takovou... Vlstěval bych se o takový. No, dobrý, mám nějaký hápka, můžu ještě něco potradovat.
Já jsem mu v sérii nejlepší premiáky nemáme čekat. Nope. Určitě ne. V sérii nejlepších premiáky čekejte premiáky, u kterých jsem si po první bitvě řekl, ty píčo, to je nejlepší. Viz RACčko, viz Shark, blablabla, viz Chimera, další tanky. Což mě vede na myšlenku, že pokud se mi na botmému účtu povede nějaká pěkná bitva, tak vám dlužím ještě videjko RAAC nejlepší premiáky. Počkej. Já jsem stakl! Dobrý. No, takhle tohle docela jako očividně funkční taktika se sumou. Když vás střílí, nebo když vám míří na tu věž, tak zvednete dělo. Tím pádem zvýšíte úhel. Schováte kopulku. To jsi řekl u účka? Ne. Taky nevím o tom, že by účko bylo v sérii nejlepší premiáky. Nebo je? Nedělal jsem... Ne. Účko není... Na účko není video nejlepší premiáky, určitě na 100% ne. Čekaj, ty teďka mi to palí v hlavě. Xero 252U. Není. Nejlepší premiáky. Chimera, Pugeto, VZto, Zen Defender, AXko. Potom musím ještě udělat na toho Šárka a na RACčko. A na Progetto, který, jo, Progetto tady je. Takže tak. Dobrož boys, helejte. Tohle to by byla teda Somua, prvních 10 bitev. Upřímně... Říkal si, že ho máme čekat na účko. To si nejsem úplně jistý, jakože pochybuju, že bych říkal, že udělám video na nějaký tank, který vysloveně nemám rád, ale to je jedno, každopádně na to RACčko by mohlo být videjko nejlepší premiáky. Anyway, hele, tohle to by bylo prvních 10 bitev se Somou. Nějaký moje takový závěrečný zhodnocení. Hele, ten gun handling, to fakt bez zabíjí ten tank. 4,5 aim time, kolik má kámo, já nevím. Kolik má třeba Chiméra bez přesnosti, 3,9. Kolik má Fearlessa? 5,3, no. No, takže tak. Závěrem. Hele, Somua, jakože pokud vám padne z těch beden, za prvý. Bedny se nevyplatí zkoušet. Ne. Bedny se nevyplatí zkoušet. Každopádně pokud by vám padla, tak je to jako určitě hodně zajímavý stroj. Máte dobrý armor, který dokáže potrolit, ale nefunguje tak jako na Emilovi. Jste o dost větší než Emil. A jako takový detail, který se moc lidí neuvědomuje, Emil má prostě super přesnost. A v momentě, kdy vy máte super přesnost, tak můžete mít klidně nejhorší gun handling ze hry, ale s tou super přesností máte nejlepší gun handling ze hry. A viděl jste to sami, prostě se běžně stávalo tady ten stream, že já jsem prostě dvě rány ze tří z toho klipu prostě neproměnil. A pak se stává přesně to, že nabíte půl minuty na to, abyste dali prostě 300 damage. Takže tak. Takže jako tank, rozhodně ten tank je dobrý, to neříkám ani slovo, ten tank je určitě dobrý. Ale čekal jsem ho jakože o dost lepší. Jako určitě vám bude velký faktor hrát to, že ten tank hraju prostě jako špatně, protože se hraje úplně jinak než cokoliv, jako mi přijde. Takže do stovečky, to snad bude nějak jako v pohodě. Pamatuju si, že jsi říkal, že 252U bude v nejlepších premiákách. Zkusím to najít. Jo, dobrý, tak jsem to říkal, to si vážně potřebuješ tak hrozně moc dokázat, že máš asi pravdu, come on, what the fuck. Já se ti hrozně omlouvám, že kámo, mám na kanále 650 videí, 400 streamů, že si přesně nepamatuju, co jsem kdy řekl. Jo, hele,
klidně mi to pošli, dokaž si, že máš tu pravdu, já se ti omluvím, řeknu, promiň Kolombo, ty máš pravdu, já jsem kokot. Takže tak, dobrý, hele, takže to by byl teda, to by byla ta Somua. Do komentářů mi můžete napsat, že tenhle stream půjde na YouTube záznam, do komentářů mi můžete napsat, jestli ten tak máte, co si o něm myslíte a blablabla, klasicky. Pokud jste to zkoukli celý, zkoukněte to celý, teda napište, že jste to zkoukli celý. A na dalších následujících streamech, tak budeme hrát Somu dál. Pokusím se udělat nějakou pěknou bitu na komentovaný replay, ať máte klasický stream a nějaký replay. Stream kecací prostě o tom tanku, blablabla bla, a nějaký dobrý replay, ať máte prostě nějaký dobrý gameplay. A příště taky pohráme toho Bretaněho, protože na to taky chci udělat separátní stream, případně videjko, takže potřebuji ho hrát, aby byl stream, potřebuji hrát, aby byly ty dobrý replay a teda a teda a teda. Dobrož, hele boys, a děkuji, že jste koukali, díky moc krát za docela vyčilovaný odpolední stream a já se jdu pomalinku připravovat, osprchovat, jsem spocený jako kot, máme tady asi 1,5 miliardy stupně dneska a zatím se majte. Vidíme se zítra na Instagramu, rozhodně vám dám vědět, kdy by byl zítra stream, ještě jednou připomínám, můžete čekat zítra Somu a Bretaněho klasicky. Jako vždycky. Tak jo, ještě jednou děkuju, mějte se boys a vidíme se, no někdy zajtra. Páčko, zatím, pa. Návleky na prsty, se kterýma sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz, první český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče.